boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Vítejte a srdečně u výkladu Happy Karty. Tři vdovy, co máte opustit. Tady je Radžnič a mám tady připravené karty Padlí andělé, Andělé hvězdného Avalonu, což jsou mé výtvory, které se dají zakoupit na Gamecraftu. Gružňanské mystérium, Tarot krylských draků a karty Sibyliny. Je tady stále položený tanečník slunce, který se zdviženým prstem říká: měj na mysli větší celek, dobro druhých, nejenom své osobní cíle. Tři vdovy, co máte opustit. No, možná by to chtělo nějaké naladění. Hodí mi tu víla, to je kamínek, který jsem dostal od Bansury. A možná bychom měli rozhojnit tady její energii, aby to, co máte opustit, nebylo nutně v energii nějaké tíhy, zoufání, bolesti, ale aby to bylo, že to přinese radost. Vždyť v životě potřebujeme vílí energii. Tak se pojďme o ní postarat. No a když to říkám, tak mi přišlo, že použiju ne tyhle karty, ale vílí karty. Nějaké překvapení. Tak já tady mám naštěstí na svých duchovních varhanech položené všechny balíčky karet. Tak není problém vytáhnout jakýkoliv. Tak tady máme vílí karty. Tři vdovy, co máte opustit? Tři víly. Aby to nebylo tak těžké. Tělesný pohyb. No, já když se ladím na tu kartu, tak mě ta karta neříká tedy to, že byste se měli přestat hýbat. Ale říká mi, je důležité, abyste vykonali určitou cestu, která vám může přinést určité poznání, jiné úhly pohledu na to, co nyní žijete. Někdy je tělesný pohyb důležitý z toho důvodu, že jsme napojeni na společenství, ve kterém žijeme, a tím, že v něm pobýváme a nechceme ustoupit z té pozice, a teď to není myšleno nějak zlé, prostě můžete být chyceni v určité situaci, tak pokud vám jako inspirace přijde, že byste měli jet do Českého Krumlova nebo do Moravského Krumlova, to už jedno, tak si zbalte svých pět švestek a jeďte. A tím vytvoříte prostor pro změnu. Tím můžete druhé inspirovat ke změně, k cestě, k pohybu. A když žijeme dlouho ve společenství, které pohybem opovrhuje, těžko získáváme nové úhly pohledu na to, jak bychom mohli nakládat se svou tělesnou kondicí. Když se vyskytneme mezi pohyblivými lidmi a my zjistíme, jak jsme těžkopádní, tak nás to přivede k myšlence, že asi jsme někde něco přehlédli. Díky tomu, že žijeme ve společenství, v jakém žijeme. To není kritika toho či onoho. Každý žije to, co potřebuje žít, nebo musí žít, nebo
podle toho zkrátka, jaké jsou jeho životní podmínky. Ale pokud cítíte, že je potřeba udělat něco pro sebe, je na čase přestat o tom přemýšlet, vymýšlet důvody, obcházet ty pravé důvody a je na čase vstoupit do skutečného světa, kde já jsem odpovědný za to, co žiji. Kde já svým tělesným pohybem můžu věci změnit. No, mě tu chodí pod touhle kartou vzpomínka na člověka, který se mi vysmál, to, jakým způsobem vidím svůj, řekněme, pohled na fyzické tělo. Ale nevysmál se z pohledu opovržení, ale z pohledu zkušenosti. A ta inspirace, která z toho vzešla, mě pak přivedla k tomu, že má pravdu. Že jsou věci, které člověk neokecá, a to třeba znamená, že si nemůžu stěžovat na to, že mám nadváhu, přičemž já sexem, jsem, což o to, ale je to o tom, že s tou nadváhou se dá bojovat skutečně pouze jediným způsobem. Vy si ten způsob určitě najdete taky. Nová příležitost. Co uděláte, když přijde? Promyslíte ji? Procítíte ji? A dál? Já pod tou kartou cítím tady obrovský strach, že mě to vytáhne do světa. Ale to už vychází i z toho tělesného pohybu. Neochota ke změně, k pohybu ve fyzickém světě, k přestěhování se, k setkávání s novými lidmi. Nová příležitost, která z vás sundá vyloženě starý svět. Ale protože jsme ve výkladu tři vdovy a co máte opustit, tato víla vám říká opusťte starý svět. Nechte ho za svými zády. Už tam nic pro vás není. Rodinná harmonie. Narození dítěte může být velmi očistný zážitek pro celou rodinu. Může osvobodit spoustu srdcí v rodinném systému. A stejně tak rodinnou harmonii může nastolit, když se jeden z rodiny vydá za hlasem svého srdce. I mi tady chodí rodič, který nekončí svůj život 40. rokem, nevzdává své sny a stále své sny žije a stále své sny tvoří a stále za nimi jde a nehází odpovědnost za své sny na děti a že se pro nich obětoval a vzdal. Ne, neustále jde kupředu za svými sny.
Je ti 40 a chceš balet? Tančit? Běž do školy, přihlaš se, tanči. Je to tvoje rozhodnutí. Je to tvoje šance. Můžeš být baletkou v 80. Chceš zpívat? Přihlaš se do online kurzu. Do školy umění. Najdi způsob. Zpívej. Ale netlač děti, aby zpívali za tebe. Netlač děti do baletu, protože ty už nechceš. Neplň své sny tak, že je začneš nutit žít druhé. Plň své sny. A pokračuj v tom. Je potřeba opustit starou vizi, že můj život končí 30. rokem života. Ne, začíná. A tak jako tento výklad začíná tělesným pohybem, vedl k něčemu novému, tak i progresivně pokračuje kupředu. Tři vdovy, které mají half víly, proto, aby to, co chceme opustit, nebylo tak těžké. Takže se oblečte do vílých šatů ve svém duchu a požádejte si o změnu, ať přijde. No a v tom vám budu přát hodně štěstí, hodně odvahy a posílám vám svou podporu. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Your past is fine.